Tak čau lidi, vítám vás jak Verčes 544 z Crafting 11. Dneska vám ukážu video, teda jak jsem furt kecal do videí, že používám teda nějakou tu takzvanou Camtasia, tak dneska udělám takový menší tutoriál na tu Camtasia, takže napíšu Camtasia Studio, mám zatím teda ten trial, myslím, jak jsem říkal. Tak, spustíme si Camtasia. Otevře se mi takové okýnko, kolik dní mi zbývá. Tam mělo by se otevřít. Vždycky se mi otevírá. Tady vidíme krásný obrázek vždycky při nastartování Camtasia Studia. Mám verzi Camtasia Studio 8. Tady, jo, tady 22 dní mi zbývá. A dobrý, takže dokončit. Takže se to začne spouštět. Tak, pardon, teď jsem si šáhl na mikrofon, tak to tam bude trochu snít. Se omlouvám. Tak, ups. Nic nechci, já chci jenom Camtasia otevřít. Tak máme tady otevřenou Camtasia a jak jsem říkal ještě jednou, tak takže můžeme editovat všechno video a takhle, takže první, vždycky se veme video jakékoliv, přesune se sem, já to trochu zvětším, pak tady máme timeline, timeline se to jmenuje, veme se video, přesune se na track 1, kde jsou videa, dáte OK, jedno, jakou chcete velikost, dáte, musíte dát zpátky, ono se vám video podle mě vždycky dá takhle, mně se dává. Tak čau, vítá vás Kver. No dobrý, tady máme video, můžeme ho zvětšit, zmenšit. Tak já bych ho chtěl velký, tak přesně. Já nevím jak, jo, video je, ne. Můžete s ním rotatovat. Jasně. To je ten čtvereček, kde potřebuje být to video určitě. Ups. Ještě trochu zvětším. No, myslím, že teď jsem na to video to... No má to být takhle. Takhle. Ups. No hele. Jo, dobrý. Ups, takhle to chcem. Tak. 4 z Crafting 11. Jo, máme zase moc velký, tak trochu. Vedle mě je podle značky Mokigung neboli Omek. No, tak máme tady video. Tak, co můžem do toho dát? Tady mám pár zvuků, co jsem si přinesl, taky přesuneme sem. A pak se může přesunout na druhý timeline, přesunout sem a pak se to pustí a... Vítá vás Kvert 6544 z Crafting 11. Vedle mě je podle značky Mokigung neboli Omega. Prostě se takhle přidá zvuk. Pak můžete upravit hlasitost tím, že kliknete na video nebo na zvuk, dáte edit audio, dáte, můžete si vybrat, jaký chcete, jestli chcete high, low nebo custom. Já vždycky dávám custom a tam si to vyberu, ať se to vybere samo. Já zkusím udělat tady do toho videa, aby... Tak čau. Party a až bude nějak... aby to bylo takový potichu v zákulisí. Nějaký dobrý, tak tam... Tak, 9 a ještě. Nějakým tom partu až bude hezký. Ještě trochu nahoru. Domeček a takhle, tak dám. No, dobrý. Tak to máme, pak se dá zase, pak takhle to necháte, dáte pryč a pak, co se může ještě přidat do tohle, to je jakože jediné, co zatím já potřebuju. Tady můžete vyměnit,
dát sem, můžete to dát takhle a Tak čau, vítá vás. ups. Takhle se to přepne. A tak to se dá sem. Čau, A. vítá vás Square 3. Božínku. Tak čau, vítá vás Square Jo, 354 takhle se to takhle se to přesune. Můžete dát delete, můžete si dát třeba barn, dáme teď. Tak, Tak čau, to udělá vítá vás Square tohle. Tak to je zatím všechno tady z toho. Pak, když chcete přidat různý vyvolávačky, jakože Tak čau, vítá. třeba tady dáte sem, napíšete ahoj, tak máte, zvětšíte, tady označíte písmo, jako prostě to zvětšíte, můžete to dát třeba na 36, změnit barvu, změnit vůbec tohle, takhle. Vítá vás Square 6544 Scrapting 11. Vedle mě je podle... Tak můžete se to zase zkrátit, jak dlouho to tam bude. Ups, to jsme... Božínku. Bože, tak to je dlouhý. To se omylem tam přetah. To zase vemem a uděláme vum. Jdeme. Na začátek. Veme se to a my to chceme malý, takže se to udělá třeba takhle. Tak čau, vítá vás Square 354. Ups, já jsem to zrychlil. Toho jsem teď udělal jak? Tak čau, vítá vás. To jsem zase nějak udělal a Tak čau. to nechci v pohoře ze začátku, je to takový tmavý, tak můžeme udělat tohle. Čau, vítá vás. Božínku. Tak čau, vítá. Rychle so ahoj. To nechcem, to chcem takhle. Tak čau, vítá vás Square 3. Takhle a tak dlouhý třeba. Vítá vás Square 6544 Scrapting. No, takhle se to tam přidá. Pak prostě do videa, kdy chcete, dáte add callout. Tohle nechcem. Delete. Tak můžete si tam přidat do textu tohle pixely, kdybyste to nechtěli, aby to ty lidi viděli. Můžete blur změnit zase, aby to bylo černý, aby se vám třeba ukázalo, co chcete ukázat zrovna. To je označování, tohle text do videa, takže to se dá sem. Napíše se tam třeba tohle, označí se to, dá se to třeba červeně, dá se to zase třeba na 48, mění se písmo, tohle, tak a. Tak čau, vítá vás Square. A zase to nebudete chtít tak dlouhý, tak prostě to zase vemete video, tady můžete posunovat, zase to vemete, jak dlouhý to chcete mít zase. To chceme mít zase tady, takže. Tak čau, vítá vás Square 6544. Takhle to můžete mít přesně, tak tohle je ten základní tutoriál, co jsem chtěl udělat. Ještě co, když chcete nějak kompresovat to video, tak dáte Produce and Share, dáte, tady vyberete, jestli chcete MP4, takhle, Custom Settings, ale úplně nejlepší bude dát vždycky Share to YouTube, potrvá to tak půl hodiny, pokud je to video třeba 16 minutový, netrvá to normálně, když to děláte přes Windows Movie Maker a nějak to neskompresujete to potom. Prostě tohle je lepší než Windows Movie Maker, dá se to takhle na YouTube, dává se to míň než Windows Movie Maker a dá se další a prostě já to teď nebudu dělat, protože já to tam nepotřebuju. Tak to bylo nějaký ten můj tutoriál a jak tady dělám to video, tak vlastně i tohle video teda bude tady přes Camtasia, tak